Ríšo, první čtvrtfinál remíza 2-2, co k zápasu? Tak měli jsme dobře rozehnaný 2-0, to už jsme si měli pohlídat, ale dostali jsme gól na 2-1, no a pak byla Plzeň lepší ve druhé třetině a i ve třetí, takže máme aspoň bod, no. Ty jsi zaznamenal utkání 1+1, jak bys popsal obě situace? Tak zaznamenal jsem 1+1, pak jsem měl ještě plno šancí, takže se z toho nějak neraduju, ale první šance, tam byl rychlej protiútok a rozhodl jsem se, že nahraju dozadu Patrikovi Zdráhalovi, který to ještě předložil Samsonovi. To byl první gól a druhý gól jsem si zařval na Patrika, zase poza brány mě dal krásnou nahrávku a já jsem to zvedl nad gólmana, takže to byly ty dvě akce. No. Ty jsi měl možnost i trestného střílení? No tak šetřím si to na ligu, takže jsem to nedal. Ne, si dám legraci, tak vyzkoušel jsem zase něco a vůbec se mi to nepovedlo. Musím na tom ještě zapracovat a příště se snad polepším. Je ten zápas, to čtvrtfinále, o něco jiný, než ten zápas v té základní skupině? Tak bylo už to trošku víc hra do těla a bylo vidět, že už ty týmy mají něco odehraného, takže to nebylo tak zbrklý, jak ty začátky, co jsme hráli. Určitě to mělo lepší úroveň, ale pořád se zkouší hráči a není to ještě úroveň extra ligy. Co říkáte na stav 2-2 směrem k domácí odvětě? Tak rozdáme si to o všechno doma. Je to, jak kdyby jsme nehráli ten zápas, takže se budeme rozhodovat doma. Jenom na nás, jak k tomu přistoupíme.